Ahoj, čau. Něco dělá nějaké pejska? Čehany. Vypočít Pavla, ne? Musor, pozor. Průvod půjde hlavní branou, tam je zvoláváno, ačkoliv myslíte. Dobrý den. Pozdrav pambu, úctivo, zdravíme. Máte jaký krásnou pasku, vaš to sto. Vy jdete za károvanýho Pepíka. To jsem celý já. To jste celý vy. Výborně, tady krásná paska taky. Do průvodu. Bojí, si tady máme. Máte to prosím vás taky. Je vy mezi náma? Halo! Máme tady nějaký pížaka. Vidíme tady lišku. Ano, tady potká. Já rok. 50, ale teď se nepostane na nohu a chodí, ani vůbec nic. Adam.